Pane komisaři, díky za vaše snahy v oblasti opylovačů. Určitě už jsme na, řekněme, stejné vlně, pokud jde o invazivní nepůvodní druhy, za to jsem taky rád. Ale problém s překladem? Fajn. Za to jsem také rád, ale máme tady pořád neurologický bod a vzhledem k tomu, že se řítíme k situaci, která tady byla v roce 2010, a to je, že ztratíme prostě úspěch v oblasti biodiverzity, tak se chci zeptat na jednu věc. Zahájí konečně už komise infringement s těmi členskými státy, které nevymáhají dostatečně legislativu na ochranu ptáků ve Středomoří? Je to 5 členských států, které jsou všeobecně známy. Ve Středomoří dochází k likvidaci nějakých 25 milionů zpěvných ptáků každý rok. Jsou na to docela dobré odhady od organizace BirdLife a docela těžce to poškozuje biodiverzitu. Já jsem na tuto téma pokládal komisi otázku, ta odpověď byla velmi obecná, tak se ptám úplně přímo. Zahájí komise infringement s těmi členskými zeměmi, které v tomto oboru dostatečně nevymáhají evropskou legislativu? Děkuji. Pokud jde o tu další otázku týkající se provádění a účinnosti, tak chci vás ujistit, že vždycky, když je tady potřeba řešit nějaké porušení a podívat se na to, zda členské státy plní tu příslušnou směrnici, tak my se o to vždycky zasadíme. Ten poslední případ řízení o porušení byl tuším vůči Finsku, také se to týkalo nějakého toho ptactva na ostrovech. Ale pokud jde o ptactvo, tak tady to s tím nesouvisí jenom směrnice EU pro ptactvo a jeho habitat. To není jediný nástroj. My tady musíme usilovně spolupracovat i s ostatními zeměmi mimo EU i v rámci mezinárodních úmluv. Například bych zmínil naši práci v rámci pracovní skupiny pro Středozemní moře, pokud jde o migrační druhy volně žijících zvířat a také další úmluvu, kde jsme velice aktivní.